Ahoj přátelé dokonalých ocelových kol. Modelová řada Colnago Master je nepochybně naprostou klasikou cyklistické historie. Počínaje rokem 1983 až do roku 1998 bylo postupně představeno pět různých verzí Colnago Master. Master, Master Pure, Master Olympic, Master Light a Master X-Lite, který se vyrábí dodnes. Díky těmto vynikajícím rámům dosáhla italská značka vrcholu konstrukce ocelových rámů. Na druhé straně Master také reprezentoval prozatímní konec ocelové éry v cyklistickém průmyslu. Master Olympic sdílí se svými předchůdci slavné profilované trubky, původně navržené Gilbertem Colombem pro větší tuhost a reaktivitu rám. Master Olympic je velmi kvalitně zpracován, navíc i neméně kvalitně a precizně nalakován v mnoha barevných kombinacích. Samozřejmostí je rovná chromovaná vidlice Colnago Preciza. Naše video o červeném Colnago Masteru spustilo mezi mými přáteli takovou malou řetězovou reakci. Následoval Jakubův modrý Master Olympic, který je nyní vrcholem našich videí, a teď další kamarád, který mě s dovolením nechal udělat kontrolu a vyleštění jeho Colnaga koupeného na eBay. A protože je totální perfekcionista, chtěl díly a rám vyčistit, vyleštit, zkontrolovat ložiska a vyměnit některé součástky buď za lepší, nebo aspoň za novější. Pojďme se tedy podívat, jak se to povedlo, a kdyby se vám naše video líbilo, nezapomeňte kliknout na odebírat. Končím slovy klasika heavy metalu Jamesa Hetfielda. Master!
můžeme vyleštit.
Thank you.